yok. Da kommst du mal wieder ich gehen. Marek Schrappe, Martin Schrappe, Wendula se veze, Jana Schrappe za mnie. Už mě začíná volet prdel. Pavel Nešlape. Mně se líbilo. Ivana je šlapka. Mně se líbilo v Paříži. A já taky nešlapu. Jako, mě se líbilo, já jsem, jak vás chtěl potěl po celu toho Lemák, řekla, všichni jsme na celu Lemák, i Serváčil jsou po celu Lemák, ale i Spandašek je po celu Lemák, jak se to zastaví?